Honesku Hraví viděli jsme zajímavý zápas, který měl kvalitu, měl branky, ale nemáte z něj ani bod. Mrzí to a měli jste třeba proti Spartě i minimálně právě na ten bod? Jediné, co tomu dnešnímu utkání z naší strany chybí, tak jsou body. To je jasná věc. A my jsme trestu hodně dostali dvě branky ze středu hřiště a to v takovémhle zápase a v naší situaci se nesmí stát. Možná to bude troufalý, ale dneska jsme byli lepší mužstvo než Sparta a zkouší nás to, ale věřím tomu, že to je situace a takovýhle zápas nás nemůže vrátit zpátky v té cestě, v které jsme. Vy jste dvakrát vedli, ale Sparta pokaždé hodně brzy vyrovnala. Byl to ten klíčový zápas, klíčový moment tohoto zápasu? Jasně, tak to je vždycky situace, ale já jsem opravdu, mně je v podstatě jedno, kdy jsme ty góly dostali, prostě to byly chyby. První gól jsme to měli třikrát na noze, nevindáme to a říkám, mě mrzí druhý a třetí gól, prostě to prostě nemůžeme dostávat, takže nevadí kdy, daleko horší je jak. Jsou ty výkony vaše první dva jarní velkým příslibem do budoucna, nebojte se o Duklu a existenci v první lize? Helejte, my jsme se rozhodli pro něco. Já jsem rád, že jsem součástí tohohle toho, protože to je fotbal, který chci dělat. A na druhou stranu samozřejmě o toho nechceme ustoupit a potřebujeme body. Ale potřebujeme body vlastně tímhletím fotbalem, protože v tom se můžou zlepšovat hráči, jako je Kruner, jako je Souček a to je toho, co nám jde.